Jo, tak ještě kámo, bych asi měl zareagovat na jednu věc, protože vypadá to, že mi Miel a postnula nějaký strašně dlouhý komentář k mojímu poslednímu videu. Jdeme na to. Takže. Děkuji Péťu za tvůj čas i podporu, bohužel se tohoto všech děje všem. Za posledních pár dní jsem mluvila s hodně streamera a streamerka Ma, co v určitý bod taky nezvládli nátlak a zhroutili se. Tady bych teda hrzně chtěl hrozně chtěl vidět uh, vědět konkrétní lidi. Opravdu by mě to zajímalo. Protože já mám takovou obavu, že ono tohleto nakonec může být jedna z věcí, která hrozně rozdělí veliký, nebo jakoby středně veliký a malý streamery. Kdy skutečně je možný, že prostě lidi nezvládnu toxicitu, to, psici, to a pak se to vyserou prostě. Jo. Ok. Tak. Ale to teďko není součástí jakoby toho videa, jo. Ne toho komentáře. Děkovali mi a děkovali mi, že jsem řekla ten názor za nás všechny, když oni do toho neměli tolik odvahy. To, že o tom nikdo jiný nemluví, neznamená, že za tou kamerou jsou lidi v pořádku. A myslím, že pokud se toto adresovat nebude, tak se nic, a tak se nikdy nic nezmění. No, já s tímhletím dost nerad uh, souhlasím, protože naprosto upřímně, lidi jsou toxický prostě jako od narození a geneticky a každý má v sobě prostě vrozenou nějakou <coughs> nějakou agresi. A tu agresi si lidi vybíjejí prostě různě. V hospodě, na fotbale, v práci, já nevím, na podřízených prostě, ve škole, ty vole, a tak dále. A pak prostě samozřejmě, jakoby naše generace to dělá, Dělá na internetu. Ale dá se s tím samozřejmě pracovat, jo. Já jsem byl taky toxický to, čurák a teď už jsem akorát plešatý čurák. Chtěla bych jenom podotknout, že to, co pa že to Pavel řekl hodně blbě. Já nedávám na Instagram fotky, aby mi lidi psali, že jsem hezká. Dávala jsem je tam od pro sebe, i když mě to neznal. Akorát jsem se uh, neomazovala neoznačovat svého přítele, kteří je obří součástí mého života, takže jsem se dnes skrývala. Tohle je docela dost dobrý point of view, protože uh, pr Protože ten útok byl na jakoby její fotky Já jsem si jednou udělal zvířitě strašnou prdel v tom, že ona má takový ty teď, Jako takový odlehčení jo Víte jak ženský Používají takový ty uh, Motivační hesla Typu Vstaň pravou nohou z postele a užij si den. Nebo třeba podívej se na slunce a zamysl se nad sebou a tak dále. A Míša toto používá u každý svojí fotky. A já se to vždycky přečtu a říkám si Ježiši fucking Christe, ty vole. To je prostě, toto je třeba jedna z věcí, která mě úplně ničí, ale je to v pořádku. Každý to vnímá nějak. Někdo to vnímá jakoby fakt pozitivně, je to je v pořádku prostě, jo. Tak to mávej. Pozitivní, pozitivní vlnky. Přesně, posíláme pozitivní vlnky. Tak, samozřejmě, že podpora potěší, ale já jsem se nikdy nechtěla zalíbit a nebo zavděčit všem. Jo, to je uzavření té věty. To dává samozřejmě smysl, protože to ani nejde. Jo, kdyby se člověk chtěl jako by zavděčit všem, tak narazí. Jo, já, já taky jako dělám obsah pro lidi, kteří ten obsah chtějí vidět a prostě pokud to někomu nevyhovuje, tak co s tím jako? Kápete, jo, to prostě nejde. To, to prostě, to prostě hold jako nejde. Tak, dead set, očekávám, že dní třeba někomu psát se hnusná skeleton děvka. Měla jsem dva přítele v životě, mimochodem, tohle, takže tohoto označení opravdu vedle. Já jsem masakr takovouhle věc napsat do komentáře na YouTube, teda. Wow. K tomu se zrovna vyjadřovat nebudu. Za jakým cílem tohoto lidi píšou? Jednou aby ublížili? Vždyť je to zbytečné. Někdo mě štve, tak ho nesleduju. Tak ho nesleduju. No, já se ale obávám, že to nefunguje. Takhle to prostě nefunguje na internetu. Já, já mám celá pocit, že prostě dneska ta toxicita je nějakou, jakoby nerad to říkám, nedělnou součástí toho internetového světa. Protože když si třeba vybavím o, dobu, kterou se pamatujete všichni, dobu, kdy prorazil Fety, což je 2016, tak byste prostě měli dva lidi. Lidi, kteří se na ho nekoukají, pardon, na ho koukají, a lidi, kteří ho hejtují. Samozřejmě, že mezi tím byla nějaká třetí jakoby, skupina lidí, která, a který to bylo úplně jedno, ale těch lidí bylo hrozně málo. Prostě vždycky se každý k tomu musel nějak vyjádřit, když to řeknu. A Ono samozřejmě potom z této ty proudí to, co se děje, že jo. Abych byl teda úplně upřímný, je tady, myslím, že spousta lidí od Vojtěcha teďko. Já mám takový pocit, že bylo to hodně podobný u Vojty, když prorazil. Taky to nebylo, jako bych řekněme, úplně pozitivní. Protože my jsme byli zvyklí, že když, když přijde nějaký velký streamer, tak je to prostě skurvený čurák jo. A teďko najednou, ježiši maria, ty vole, zase nějaký skurvený youtuber a grajlus, ty vole. Jde na Twitch. A bude tady prostě dělat mrtky, ty jo. A teďko najednou samozřejmě ono po nějaký době člověk zjistí, že to je úplně v pohodě týpek, že to je prostě mladý kluk, který prostě hraje hry, no a akorát plešatej, to je všechno prostě, jako no. Tak that's it, jo. Na tom jakoby není nic zase tak zvláštního. A ono na konci dne, když streamujete 8 hodin denně minimálně, tak stejně nemůžete se chovat jako toxický čuráci. Protože vás to prostě zabije. Prostě to nejde. Vy se musíte potom naladit na nějakou vlnu těch lidí, která se na vás kouká a jste OK. A jste všichni jakoby v pohodě, jo? Koneckonců jsou jste všichni kolegové. Tak nějak to jakoby vychází, jo? Také mám jako tady na to zareagoval. Ale samozřejmě chápu, že ona to Míša vztahuje jakoby k lidem a asi, asi jakoby závěr z toho je, tí toxicity je prostě moc. Tak, co já se vezmu z komentáře, máš hnusný hlas. Co s tím udělám, když jsem se tak narodila? Ale jako tohle je třeba jedna z věcí, kterou taky upřímně jako moc nechápu. Já jsem docela zaražený, že my každý druhý komentář, který vidím na YouTube, tak je člověk, ježiš, ten želut má tak hnusný hlas. Ale kámo, jako já jsem komentátor, e-sportový komentátor, který komentoval 6 let. Já jsem komentoval i, komentoval jsem i v Polsku, v Intel Stream Masters, a do toho ty vole asi 7 let streamuju. Tak asi kdybych měl špatný hlas, vole. Tak nemůžu komentovat, ne přece. A já to jako nechápu, já si třeba nepamatuju, že by někdo někde řekl zárubovi, že má anální hlas. Chápete jo, že to je zajímavý tohleto. Toto to jakoby fakt nechápu. Toto to třeba nechápu, protože zabarvení hlasu tak člověk jakoby nějak nevyřeší, ale to, jak s tím jako hlasem pracuje, tak to je věc druhá. A jediné, co mi napadá, tak je prostě to, že mám asi nějakým způsobem zabarvený hlas, který zní strašně špatně na nějakých prostě špatných sluchátkách nebo něco takového. Jo, je, nevím. Je to jako prostě můj osobní názor, nevím, nechápu to, jo. Tak to je. Teda upřímně, ale s Michalou jsem mluvil moc krát. A teda někdy jsem se jakoby nevšiml, že má hnusný hlas, jo. Ona mi ještě streamuje? Streamuje, že jo? Aha, ok. Ok lidi, já vás zdravím u dnešního videa. Dneska je to takový předvánoční video. Vítej tady, Pájo. Ahoj. A dneska budeme lepit a zdobit tuhle perníkovou chalupku, která už je tady rok, takže ji asi úplně jíst nebudeme. Minulý rok. No má úplně normální hlas. Úplně normální prostě. Jako, nevidím, nevidím na tom jejím hlase vůbec nic zvláštního. Jo, dokonce bych řekl, že Míša má takový ten mainstreamový hlas. Že kdybych si vybavil vysokou blondýnu, tak to je úplně přesně ten hlas, který bych se k tomu přidal. Úplně přesně ten hlas. Jo. Úplně, vůbec nevidím jako na tom nic zvláštního prostě. Tak, pak mi dál. No a Pavel vypadá prostě jak... Pavel, no. Dobrý. Tak. A, a druhá věc. Všude jsem psala, že opat nic neřekl. Špatně. Nikdy jsem nevybízila, aby ho lidi nahlásili a že má dostat ban. A, no, to víme. Já jsem to říkal i v tom videu, ne? Protože Dan dostal ban za to, že poslal lidi k Sáře. To nemá s Míšou vůbec nic společného. To jsou dvě, jakoby, separátní věci. To jsou dvě separátní věci. Tak. Jenom jsem call out nula jeho módy a jeho, že nikdo moderuje chat. To je prosím tě kvůli tomu, že opat má prostě čuráky moderátory. Jako opravdu, jestli bych doporučil jednu věc Danovi, tak je to ať vyhodí moderátory. Jako opravdu Kikin a Spol, tak jsou fakt úplně retardy. To jsou jediný lidi od opata, který mají u mě ban. Jediný. Všichni ostatní u Dana jsou úplně v pohodě. A to tam má kámo tři a půl tisíce lidí na tom streamu prostě. Ale jeho moderátoři jsou fakt debilové. Fakt debilové, ty. Prostě, opravdu by se na tím tím jako měl zamyslet, jo. Tak jestli by neřekla, že se rektor zabil kvůli Opatovi, tohle vůbec nechápu, jak to mohlo tolik lidí takhle pochopit. A, uh, ok. Jenom jsem řekla, že na jeho mentální zdraví mělo vliv, kolik je tu dostával a že to musíme zastavit hnedka a nečekat, až se u nás někdo zabije. Ok, já už to větu chápu. Ono to dává smysl takhle celkově. Tam, vysvětlím. Já jsem dneska četl nějaký komentář, že vy jste se zbláznili. Rekfl se nezabil kvůli tomu, že ho lidi hejtovali na internetu. On to měl geneticky a tak dále a tak dále. Prosím vás, Rekfl měl vrozený vlohy k, k tomu, že se pravděpodobně někde zabije. To jste měl psychickou nebo duševní poruchu, to je jedno. A samozřejmě, bipolární porucha, děkuji, Aristotele. A samozřejmě, pokud toho člověka konstantně někdo treštolkuje, tak je tam samozřejmě jistá korelace mezi tím, že se mu to může zhoršit. To je úplně logický, ty vole. Když budete dítěti, který trpí depresí, říkat, že je hnusný, že je malý, že nic neumí a bude toho prostě psychicky týrat doma, tak to bude taky mít na něj nějaký vliv. Jo, a jsou prostě lidi, kteří tohle přejdou a jsou z nich velmi silné osobnosti. Ale samozřejmě každá jako akce tak budí nějakou protireakci. Ty to je úplně jasný. Tohle to jakoby fakt... tohle to je co věc, kterou nechápu, že musím vysvětlovat. Dejte úplně saský rozum do prdele tohle to snad, ne? No tak, ende. Jdem dál. Všichni přemýšlíme logicky. No. Let's go. Tak, ten ban dost možná nebyl ani kvůli mě, ale kvůli tomu, že se svála Sáře Holonové, že dostává v Dunajtech, že je tlustá a její četí tam šel psát hnusné věci. Bože můj, ty vole. Hele, já jakoby dokážu pochopit, že před čtyřma rokama byla strašná prdel ze Sáry kvůli množírně a takových dalších věcí, jo. Ale kámo, prostě o čtyři roky později. už bych teda tak jako trochu očekával, mm. že to zmizí, jo. No, a to je jedno, L lidi jsou kreténi. M možná, že bych doporučil Sáře, anebo třeba, jestli tady má nějaký své diváky, aby tyhle ty donaty dala do banlistu. Protože ono to dopadne tak, že ten donate normálně přijde, ale jestli to potom je v tom textu, tak ten text se prostě nezobrazí, nebo nepřečte, že? Jako docela dobrý a jednoduchý způsob, jak vyřešit hate, a nebo jde to vyřešit třeba i tak, že můžete, že můžete uh, si vzít moderátora, který vám skvěle donate. Já samozřejmě chápu, že to s tím jako nějak nesouvisí, protože <coughs> je to jako spíš takový damage control, ale možná docela dobrý způsob, jak se z to toho jako vyvázat, no. Tak. Děkuji všem, co zjistili všechno info, až pak soudili Nejenom ústřižky, co se všechno od kámoše, co, co, se to v celý překroutil. Ať si myslíte o mě, co chcete, nikdy jsem nechtěla někomu ublížit a zároveň se mi nemyslím, že si dokoliv zaslouží, aby se mu ublížovalo stylem, co se dělo tam. No. Easy. Easy like easy srdíčko, easy připnout. Není na tom, jakoby vůbec se řešit prostě. Krásno. Já si třeba dám úplně jakoby insane, že se celá, celá herní scéna vyjadřuje to k tomuto tomu jednomu videu. Kde to všichni řešili. Tak pojďme se schválně podívat ty na, na toho na teda. Tak. Zkusím to ve Flyganové hlase, Internet je nepochybně v určitých zákutích velice zlým místem kvůli jeho uživatelům. Na to je potřeba se připravit. Teď bych rozhodil vlasa ale má vlasy, jo, takže půjdeme dál. Tak. Nejen pokud jste veřejně známá osoba, ale bohatě stačí, že jste na sociálních sítích. Jo. Pokud pocitujete, pokud pocitujete, že se tam nezítíte dobře, nebo se to podepisuje na vaše mentální zdraví, musíte si dát pauzu, dokud se nezocelíte. Hmm. Je tady někdo, komu se někdy stalo to, že se musel dát pauzu od sociálních sítí? Je to, je to kámo dost zajímavý, ale... Já jsem to nikdy neudělal třeba. A to jsem na sockách od roku 2000x prostě, jakoby fakt dlouho. Zajímavý. Možná, že to je potom v nějaké rezistenci. Ale tak už to prostě jako bývá, jo. Nejlépe a se na nějakou dobu vrátit k přírodě a seberealizovat se. Není divu, že lidi s depresí nebo úzkostmi je čím dál tím více. Téměř vše, co děláme na denní bázi, je pro tělo špatné a nepřirozené. Jo, ja, to je docela dobrý point, protože třeba samo jako je problém. Nestačí si poté pouze vzít syntetický serotonin, ten je dobrý v opravdu vážných případech, když už nemůžete vstát ani z postele, ale pak se musíte sami úplně změnit svůj život. Pokud si říkáte, že nemůžete opustit svoji stresující práci, protože ty prachy potřebujete, tak stejně nakonec později utratíte za to, abyste se dali zdraví do pořádku. Ty krávo, tohle je tak, tak strašně trů. Přijde Mirka na policii, prosím vás, pomozte mi, můj cloud se ztratil, policista založí soubor a povídá, můžete nám ho popsat, no, má pleš, začne Mirka, měl 200 žen, má pleš, svalů jako vyhazovač, má pleš, falešný aim, víte co, zapomeňte na to. Kámo, to nějaký sadový rytmus, ty vole. Má pleš! Má, kámo, uděláme ten song má pleš. Já, já musím fakt toho Vojtěcha nějak překecat, tyhle. Já potřebuju Vojtěcha a tak třeba 50 kund a uděláme z toho nějaký klip. To nějak vymyslíme prostě. Jako, já potřebuji, aby ho metla překecal, aby do toho šel. To zní úplně jako výborný, nesexistický klip, který bychom mohli použít. <hým> tak, neodvádí pozornost k tomuto tomu. Dotomu. Yes. A Toto jsem chtěl doblovit. jo. Já už jsem tady moc krát vyprávěl svojí debilní storku o tom, jak jsem pracoval v autu, jak mám v prdeli žaludek, oči a marky dalších věcí a že většina z těch věcí taky právě kvůli tomu. A přiznám se, že kdybych třeba z té práce odešel o pět let dřív, tak bych asi byl dneska úplně jako v jiném stavu. Nicméně to se nedá holtně zdělat, jako by spoustu věcí není náhoda. A je to spíš takový, jako by celkem dobrý, možná ponoučení pro ostatní, že prostě pokud fakt a uh, jste v práci, která vás zabíjí, no tak prostě tam, tam prostě být nemáte. Jako je to prostě je to děsno. Tak, možná se to bude zdát ode mě trošičku kruté, že házím spíše vědu na oběť, než na internetové šikanátory. Flagan je fakt moravák na 100%. Ale na rozdíl od základní školy se můžeme sami rozhodnout, jestli na internetu budeme, nebudeme, či jak moc aktivní a který stránky navštěvujeme. Tohle je celkem dobrý point, že, uh, že, že jako drž hubu a rendruj. <laughs> a tohle je celkem dobrý, a uh, dobrý point, že uh, vy si v reálu můžete dát jako prostě od něčeho pauzu. Ale. Ne, řekl jsem to špatně teďko. Velice špatně. Si v reálu berete jako prostor volný, místo, volný čas od práce. Ale od internetu to jde udělat takhle. Úplně v pohodě. Už vás sere ten plešetej typ, který vám říká něco na internetu, no tak ho prostě vypnu, že jo? A jdu hrát třeba ty hard, no to je špatný příklad. Třeba třeba cotko prostě, jo. Jako dá se, dá se toto jakoby úplně v pohodě nějakým způsobem vyměnit a je to prostě způsob, jak celkem v pohodě prostě si uvolnit, uh, uvolnit trochu toho stresu. Internetové dodávky a posměšky nikdy nezastavíme a s tím se musíme před vstupem smířit a připravit. Nestačí na Facebook napsat, buďme na sebe hodní, nebuďme rasisté, to nikdy nikdo nezměnilo. Já bych já normálně fakt udělal nějakou speciální... Uh, speciální... Je to předražený, to vysvědět. ale musím to Já bych mít. udělal nějaký speciální trest pro lidi, který postují na Facebook, takový ty motivační poustry prostě, jo. Já třeba nemám vůbec jakoby problém s tím, že to občas kdo postne, ale pak vždycky vidím takový ty tipky, které to postují furt a je to úplně ničí, jako fakt je to úplně ničí. To je třeba, když staneš Zamysle se nad sebou a podívej se do nebe. A já teď si říkám, prosím tě, proč bych to do píči dělal? Když vstanu, tak si jdu umýt zuby, vole. A jdu dělat něco z produktivního. Ale to je jedno, jo. Já samozřejmě chápu, že ono to totiž... Pamatuje, je tady někdo, kde je v mém věku a pamatuje si, kdy tohleto ještě nebyl mým? Ty motivační poustry. Protože ono to kdysi dávno, kdysi dávno to byla fakt úžasná věc. Byli třeba CEO ve firmách nebo lidi na ředitelských pozicích a manažerských, který měli třeba jeden takový vizuál u sebe v kanceláři a tam prostě měli nějaký motivační slogan. Jo, třeba prostě a jakoby, jak to tam bylo, nepracuj na sebe, ale pracuj pro sebe. Nebo nějaký takovýhle prostě slogany. A ono v té době, to bylo fakt dobrý, protože to nikde nebylo a nějak to podporovalo. Ale v momentě, Kdy tady dneska prostě každý člověk, který má ty vole Instagram, to musí postovat úplně po každý, tak je to extrémně sedé tohle, jo. No, takže to už, to je spíš jakoby dobrý úmysl, který zkazil internet, no. Tak, uh, vážnější jsou výhrušky, jo, jinak prostě vás děkuji za ty sobě, Katakure, děkuji, Lejnej, díky za resu, budeš hrát Hyperscape, až to vyjde, ano, ano, ano. Vážnější jsou výhrušky, falešní nařčení, nepravdivý pomluvy. Zkrátka věci, které by se trestaly i venku. U nás se stále neberou vážně trestný činy, které proběhají na internetu. To by se mělo změnit. Většina občanů se musí uvědomit, že svoboda slova opravdu neznamená, že se můžete říkat absolutně, co chcete. Kdyby se američani naučili tyhle ty dvě věty, tak by byl svět výrazně lepší. A teďko specificky cílem na američany, protože tam ta svoboda slova je jako vzatá trošku tak, že Jakmile někdo mě omezuje, tak je to špatně, ale jakmile já omezuju ostatní, tak je to OK. A samozřejmě, že to má fungovat na obě dvě strany, kurva prostě, jo. A další věc, a tyhle ty tři věci, co tady jako píše Flygun, tak jsou extrémně zásadní. Prostě jakmile budete někomu vyhrožovat tím, že ho zabijete, jakmile o někom řeknete, že Případy prostě z nějakého minulý, z nějaký minulý kauzy, že týpek vás prostě znásilnil a je to falešný a nas anebo nepravdivá pomluva prostě jakýhokoliv typu, tak to je pruser. To je prostě jakoby fakt jedna z těch věcí, která uh, mě hrozně vadí a hrozně mě sere to, že se toto neřeší výrazně víc. Double. Double, vím, že máš 24. sobotu, jak je dám vědět? Protože já jsem zjistil, že já v sobotu jsem na Oslavě a uh, uh, na oslavě uh, Ježíš Maria, na oslavě, no to je jedno, na rodinní oslavě. A prostě nevím, kde se vrátím, takže dám ti vědět. Jsme se to zasek. Tak, abych to schrnul, je velice snadný a podle uspokojující uspokojící házet své problémy na společnost a své okolí. Některý to musí dělat každý den, aby se cítili vnitřně dobře a nemuseli řešit opravdovou příčinu, která leží v drtivé většině případů opravdu v nich to je hluboký. Sami cítíme, co nám dělá a nedělá dobře, tak se podle toho do toho intuitivně řídíme. Se přiznám, jestli mi těm komentářem ta u mě Flygan jako hodně vyletěl, jo? protože já jsem na měl za takového toho klasického mladého youtubera, který hraje hry, ale ono tohleto, tohleto prostě vám jakoby nevyplodí člověk, který je blbej. Jo, vypadá to, že to má opravdu hodně strany v hlavě, dobře. A to je moc pěkný post, toto. To. Samozřejmě pořád je to akrát blbej post na, na YouTube, prostě, jo. Ale proč ne? Moc pěkný. Moc se mi to líbí. Tak. Flyga je můdrý chalan. Vypadá to tak. Dokonce bych to řekl přesně takhle, jak jsem napsal teďko. Já no, já mám otevřený dveře, no, já vím, já vím, že křičím. Tak, to je horko. No a tohle to je. Insane ty vole. Dejte mi chvilku. Takže pamatujete se ještě sáru Hlanovou? já ano. Velmi živě ty vole. Počkat ona má dítě. To už jsem tak starý. Wow, to pře. Tak tím pádem velká gratulace teda. A jdeme se kouknout na ten komentář, kdo to je? Jo, tak prosím vás pro ty, a pro ty, který netušej, tak prosím vás Sara Holonová, tak je bývalá přítelkyně Fetyho. A ona proslula tím, že naskla Guga z toho, jak to tam prosím vás bylo, ty vole. Naskla Guga z toho, že si koupil štěně a nevzal si štěně z útulku. Jo, a řekla, že má psa z množírny, takhle to přesně jako bylo, jo. No, úplně jakoby absurdní věc, jo. Uh, docela jsem jako na to, na to, čuměl, když jsem jako to tenkrát řešil, protože to řešili úplně všichni. A taková by velice zvláštní prostě věc, kterou asi teďko nemusíme jako rozebírat. Tohle to už je dávno pryč. Přesně, množírny jsou pořád problém, moje matka má chovatelskou stanici a řeší to pořád prostě, ale tak to hold jako jenom. Tak, mám takovou potřebu sem k tomu napsat a reagovat jak na tuto kauzu, tak i na chování a omluvu od, o Otopata. Počkat. Dan se za něco omluvil? Můžu, můžu prosím, záznam. <laughs> a on si jí omluvil, děkuji, děkuji. Děkuji, v pořádku. Nechci, nechci říct, že má ban neoprávněně, ale vzhledem k tomu, že, byla spíš, že byl spíš překvapen mojí samotnou existencí a tím, že mám dítě, než aby o mě cokoliv řekl, tak mi úplně jeho chování nepřišlo špatné. Na streamu se mi omluvil, já uznala, že jeho chyba to není, smál se pouze tomu, že přišel někdo od, někdo od něj ke mně a napsal mi do chatu, že jsem štětka, když, se, když jsem se loučila. To, co převedlo jeho chat, je věc sama o sobě. OK. A já, než to jakoby, do, já, než to jakoby dočtu, tak bych jenom rád řekl prosím vás, jo? Já teď jakoby nechápu, koho to napadlo. Ale toto video není o opatovi. Prostě není. Toto video tak je o toxicitě obecně na internetu. Proto je tam Rekfl, proto je tam Pavel, proto je tam Míša. A samozřejmě, že tam je teďko i ta poslední kauza Dan, Sára a tak dále. Prostě je tam výrazně víc věcí. Jo, takže, jako pokud se tady někdo myslí, že to je útok na Daná, tak vtf, nejsem blázna, abych útočil na svého kamaráda. Jo. Zvlášť, že teda za něco za co úplně jako nemůže. Jo. A proto není, proto není speněžený, přesně tak. Nezveličuje jeho chování z jednoho prostého důvodu. Toxicita to, toxici to na moji osobu dosáhla vrcholu po, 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 rozchodu s Karlem. A dobrý příběh, Karle. Kde se měla stovky zpráv denně, ať vcípnu že se mě lidi najdou a zabijou mě za to, jak jsem mu ublížila. Ty vole, to je prostě, ale já vám teď řeknu ten velice kontroverzní názor, jo? který se můžete třeba i kliknout. Pokud si myslíte, že Dan má toxický čet, tak jste ještě neviděli Fetyho chat. Fety v roce 2016 takhle v chatu jenom čuráky. Jenom čuráky a děti. A když říkám čuráky, tak tě myslím ty největší nejskurvenější existence, co jsem kdy na internetu viděl, prostě jo. To byly takový mamrdi, který byli fakt schopný si třeba založit pět různých účtů a ze všech těch pěti účtů vám třeba napsat, ať se jdete zabít, ty vole. A nejenom, že by vám napsali, děte se zabít, ale oni vám ještě napsali prostě, jak se máte jít jako třeba zabít, jo. Že máte prostě skočit z okna, ty vole. Že má vaši rodina umřít. To byly ty největší čuráci prostě. Jako opravdu tohle to je něco, co je podle mě nepřekonatelný. Protože kdyby někdo měl dneska takhle toxický chat, tak na Twitchi moc dlouho nevydrží. Věřím tomu, že třeba děti na YouTube tak jsou pořád velmi podobný v tomhle protože děti jsou prostě zmrdi. Ale nějakým způsobem dneska musím říct, že ten minimálně československý Twitch tak je celkem vyrnaný v tomhle tom. Už tady prostě dneska tolik dětí není, Jo, už to je jakoby OK. Tak, do dnes se to táhne jeho vyjadřování o mojí osobě. V tom slova smyslu, že přeju smrt mi senovi, mě i lidem, který mám ráda, vyhrožují, že vás někoho z vás zabijou, že vědí, kde bydlím. Tohle je děsno. V té době to nikdo neřešil, všichni přilejívali do ohně i reakční kanály, dokonce i Herdin. Přestože vůbec nevěděli, jak to bylo a čím jsem si prošla já. A ty videa, které na mě jsou, bohužel už nikdo z nikdy to nesmaže. To, že se tak tomu Pavel vyjadřoval, to nevím. A to asi není zase tak důležitý, protože se k tomu vyjadřovali asi úplně všichni. A teda přiznám se, že já jsem jakoby z toho měl pocit, že Sára je kráva. To byl, to byl jakoby čistě nějaký, řekněme, public knowledge z toho, že ona se rozchází s tak ona je krála. A nikdy jsem jakoby neviděl žádnou druhou stranu mince, že by někdo řekl, hele, tak to fakt ale nebylo prostě. A já samozřejmě teďko nechci jako tady teďko nutně jako někoho nutně hejtit zase. Ale možná, že tady tady prostě bylo k zamyšlení od Sáry asi udělat nějaký jako veřejný vyjádření. Kde by bylo přesně jasně jako vyřečit, co se stalo, jo. Možná, že to je třeba úděl jakoby těch lidí prostě, no. Ale já nevím, ty tak kdyby se prostě se mnou rozešla moje přítelkyně. Tak já to taky prostě obračím a ty vole, jakoby nevěřím tomu, že by někdo jí napsal, že to je kráva, že se mají zabít prostě. Jsme to lidi. Nějak jsme se ty vole nedohodli. Chápete, jak to myslím prostě, a je to v pohodě, jo. Nevím. Hele, a teďko se trapně zeptám, jo. Jak je na tom třeba Tereza a Vojtěch? Já jsem se se tady jakoby kámo nevšem, že by tady ty vole někdo jako tady jebal do Terezy, že je to kráva, že se s ní rozešla. Že to je v pohodě. No. No tak to je pak bolidech, no. Tak prostě pojďme, pojďme fakt jako by si říct, že to je jádro pudla, že to skutečně je v lidech. A v komunitě. Tak prostě ho to tak jako jeno. Tak to bylo o vraždu a že jsem se o ní několikrát přemýšlela. Musela jsem skoro tři týdny žít o své kamarádky, abych se nic neudělala. Potom jsem se bála chodit mezi lidi, protože kdykoliv jsem někde šla venku a někdo mě poznal, řvala na mě přes půlku v obchodě, jako že jsem skurvená děvka, a ať se radši sama zabiju, že bude světu bez země líp. Já se tady vybavuju jeden podobný, no podobný rozhodně ale situačně příbuzný případ. Ježíš Maria, jsem zapomněl to jméno. Jak se jmenovala ta typka, která vykouřila americkému prezidentovi? Já jsem si zapomněl to jméno. Levinská, Monika Levinská. Jo, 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 Tak. Monika Levinská, tak je hodně zajímavý případ toho, že všichni jí znají jako čubu, která vykouřila prezidenta. Nikdo nikdy, nikdy, o ní nepromluvil, uh, nepromluvil pozitivně. Metel, met, metlo čau, já, ten, já jen domluvím toto téma a důvěřuji. Oni pozitivně. A když se na ní podíváte třeba dneska, tak Monika Luvinská, tak má normálně vlastní nadační organizaci. Dělá charitu. A je to spíkerka, která mluví o síle a vůli žen. Ale není to feministka. Má zdravý rozum a káže zdravý rozum. Je strašně zajímavý vidět, jak dokážou některý lidi jakoby kompletně převrátit. Akorát, že ono samozřejmě o tom na tom se daleko hůř mluví, než o tom, že to je ta kráva, která udělala tohle. Jen tak jako informativně prostě. Tak, a takže to, co předvedlo opak, pro mě nebylo vůbec nic a ještě jsem říkal, jak je čestný, že se mi omluví. Obhajovat po třech letech, co bylo mezi mnou a Karlem, už nemá smysl. Chci jenom říct, že nikdo nikdy neslyšel ode mě špinění na jeho osobu, nic špatného jsem mu neudělala, pouze jsme se v nedobrém rozešli. Mělo to důvod? To mi se bylo jaký A přesto jsem schytila takovej hej, že si to nikdo z vás neumí ani vlastně představit. Takže mě přijde trošku k smíchu řešit, tak tohle to jako obrovskou toxicitu že si prostě někdo udělá prdel z pouhý fotky. Jo, tak vy, vypadá to, že asi, asi celý internet má problém pochopit mluvení slovo, protože, prosím vás, já to řeknu ještě jako pro jistotu jednou, jo. Sáro a ostatní, tohle to video není o Opatovi, ani o Sáře a tak dále. Toto video je obecně o toxicitě, jo. Primární target z celého toho videa tak byl prostě Rekfl, kdy skutečně jsem na chtěl poukázat na to, že takovéhle věci se dějou. A samozřejmě prostě, kdyby tohleto jakoby nezvládla Sára, tak to by to samozřejmě mohlo být v nebo v jiným. Jo. Jen tak jako informativně prostě. Ale jakoby samozřejmě názor, proč ne, že? Tak, detail. Situace s opatem. Krásné. Let's go. Čau tady Detain. A já vás vítám z takové speciální, velmi rychlé reakce na to, co se teď děje okolo opata, Miel, herdina atd. a tak dále. je tady jedna věc, kterou bych tady chtěl zmínit a je jedna věc, kterou bych tady chtěl říct. Já se nebudu vyjadřovat k té samotné věci. A samozřejmě důvod, proč se k tomu nechci vyjadřovat k té samotné věci, tak je, protože... Uh, Mně to přijde relativně, relativně trošičku vtipný, jak teďka spousta streamerů se snaží být ambasádoři dobré vůle a asi je to dobře, že se probudili, ale opravdu si pamatuju pár let zpátky, kdy pokaždé, když jsem přišel k jednomu z těch streamerů na chat a napsal jsem ahoj a okamžitě tam lítalo Krinštejn a ten streamer s tím nic nedělal a teďka tak se všichni snaží jakoby bojovat za dobrou komunitu a snaží se bojovat za... Je to přijde mi to takový zajímavý, ale asi je to dobře, že se streameři probudili, takže já do tohoto s dovolením skočím. A já se to pamatuju a naprosto s tím a tím souhlasím. Jo, že prostě už jsme to měli řešit dávno. Naprosto s tím souhlasím. Nicméně, já nevím, co se stalo, jestli to prostě za to může karanténa nebo něco jiného, ale já jsem skutečně začítal pocitovat toxicitu, jako jako opravdu pocitovat třeba tenhle ten rok. Možná, že to je tím, že jsem hrál Hearthstone a nikdo se mi nekoukal. No, tak ono samozřejmě možná, že potom jako to je trošku jako něco jiného, jo, ale jako hol nějakým způsobem prostě jsou věci, které se jakoby vnímají jinak. Prostě mě metlo, já tě ještě jednou giftnu toho suba a pokud jsem ještě jednu přijdeš bez suba, tak jenom je zabiju, vole. Na. Tolik, tolik to cítit, ty vole. <laughs> tak. Vím, počem uh, po čem touží. Jdem dál. mi dál, mi dál. Já to teďka nechám na nich, já tady, tohleto bojuju, já, to, já tady tohleto buduju posledních pár let neustále, snažím se tady mluvit o tom, proč by se lidi neměli chovat jako kokoti a tak dále a myslím si, že moje snaha jde vidět na mojí komunitě, která nikdy neměla s nikým žádný problém, takže se snažím a myslím si, že v tomhle ohledu tak zvládám tyhle ty věci dobře. Tím pádem se nebudu vyjadřovat k té samotné věci, ale chtěl bych tady uh, z, tak trošku promluvit o podstatě, která je... Ty, já mám, tohle je docela hodně zajímavý, jak by mluvit za celou komunitu. Ale ono je pravda, že to asi děláme všichni teďko, co? Já taky mluvím za svoji army, Vojtěch mluví za svoji komunitu, Dým mluví za svoji komunitu, opat mluví za svoje diváky. Je to možný, no. Je to možný, že na konci, na, na konci dne prostě stejně vždycky musíš jakoby vzít nějaký ten kras těch lidí a říct, moje diváci nejsou tak blbí jako tvoji diváci třeba, nebo moje diváci jsou úplně v pohodě, nebo Moje diváci mají o 2 cm větší penis než prostě třeba, nevím, Vojtěchový diváci, no to je jedno prostě, chápete jak to myslím, jako nějaký jako generalizál v tomhle A je to spíš takový vtipný no, protože jsou lidi, kteří prostě mají problémy se vším no. Jediná na vyřešení tady těch problémů, tady těch věcí a těch lidí. A to je úplně jednoduchý. Samozřejmě to po poskytuje, nebo samozřejmě jak to potřebuje určitou dávku na jivety. Ale pokud člověk není naivní, tak je podle mě pesimista v téhle době, takže tak trošku musíme být v tomhle ohledu naivní. Yeah, yeah. no, Problém, yeah. který vzniká, vždycky když se něco takového stane, ať už je to streamer, hudebník, youtuber, kdokoliv, kdo prostě nějakým způsobem reaguje na tu komunitu, když tady pojmeme, tak opatová komunita zautočila na MIL, mail, mail uh, tak se k tomu vyjádřila a okamžitě tak z toho vzniklo halo a tak dále. Kdyby to MIL ignorovala, tak by z toho pravděpodobně nic nevzniklo což je sice hezký, ale i kdyby teďka Miel šla a na základě toho, co jí napsala opatová komunita, a omlouvám se, že přestřelím, i kdyby teďka Miel šla a na základě toho, jak jí urážili lidi, kteří absolutně nemají důvod urážet, spáchala sebevraždu, a nebo měla mentální breakdown a šla se zavřít do z do léčebny, anebo se rozešla s herdinem, protože už chce to světlo od sebe pryč, nebo se prostě zbláznila z toho a dejme tomu jí úplně šiblo v hlavě. Každý jeden člověk bude řešit její reakci. Každý jeden člověk bude řešit, proč se mi zavraždila. Proč Miel se rozešla s Herdinem kvůli tomu? Proč Miel udělala tohle? Proč Miel udělala tamto? Pokud chceme někdy v České republice, v té naší malinkatý ulitě, udělat změnu tady v těchto těch věcech, musíme se přestat koukat na to, jak lidé reagují a místo toho se dívat na tu podstatu věci. Protože většinou vždy to, co řešíme, a to, co se třeba dělo i u mě, když byla cringe in era, a já jsem se snažil proti tomu bránit. Já jsem se snažil proti tomu bránit. Já jsem prostě říkal, hej, nechte mě bejt, já se chci dělat hudbu. A okamžitě, a proč se k ním vůbec vyjadřuješ? Proč ty hejty neignoruješ? Ale reakce, reakce je správná nebo špatná, OK. Ale měli bychom se zamyslet, proč musí ten člověk reagovat. Co je tou podstatou, co je tím důvodem k té reakci a pak přijít na to, jestli tu podstatu, jestli ten důvod té reakce jsme schopni nějak ovlivnit. No a já tady se obávám, já se tady obávám, že tohle je prostě jedna z věcí, kterou dle mého názoru můžeme jakoby rozebrat a říct si prostě k tomu, jestli to fakt taky nebo není. Ale máte dvě možnosti. Buď to ignorovat, přesně jak tady píše Metla, nebo se k tomu vyjádřit. A samozřejmě pro nás, jako prostě pro lidi, kteří jsou jak bych to řekl, na nějaký internetový vlně, tak to vyjadřování je strašně jednoduchý, nebo spíš strašně přínosný kvůli tomu, že lidi prostě zajímají dramata. Na konci dne vemte si, kolik věcí si pamatujete z těch debilních rozchodů, z těch debilních youtuberů a tak dále. Protože prostě lidi mají geneticky v hlavě zakódovaný, že tyhle ty věci zajímají. Prostě je to tak. I když vám, když, i když, i řeknete, že vás nezajímají žádný youtubeři, tak vás stejně bude zajímat to, že tam na nějakého českého youtubera zavřeli prostě kvůli nějakému daňovému uniku třeba. Rozumíte my, jak to myslím. To prostě bohužel tak je, no. Ale jestli to je přínosný pro mě, tak to už je potom druhá, no. Tak to už se prostě člověk musí z toho vybrat, co chce, no. Ale tohle je docela, docela dost dobrý point, by the way. Docela dost dobrý point. Tak. V tenhle moment veškerá pozornost je na to, co Miel řekla. Každý clickbaitový titul na YouTube je teďka Miel řekla, že opat může za smrt, bla, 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 bla. Jo? Vyjádření herdy na Miel.cz ubinila opata, že opatu včet zabil Rekfl. Bože, co to je za odpadního youtubera tohle? Ježiši Kriste! Co to je za font? To je nejhorší font v dějinách internetu. Chris. Hra Watch Dogs 2014? Bože, co to je za kreténa... To je ženská. Prosím tě, můžeš ti, tý... prosím můžeš jí napsat. Ať se na sebou zamyslí. Ok, jdem dál. jdem radši dál, prosím. Ale nikdo se nesnaží zamyslet nad tou podstatou té věci. A to je podle mě způsob, jak by se dalo vyřešit tady ta toxicita. V momentě, kdy pochopíme, že ten člověk musí reagovat na základě. To je ta stejná, která se stříhala malinký úryvky od Batmanový a napsala tam vyjádření Batmanových rozchodu. Hele, ale já s tímhle tím jako nemám problém, protože ty lidi nějakým způsobem informují o tom, co se děje. Jsme známí osobnosti. To, že se někdo chce vyjádřit k nějakému rozchodu nebo k něčemu, tak je v pořádku. Prostě jako jsme na internetu enjoy. Je spousta lidí, který to zajímá. Jediný problém je, pokud to uděláš tak na average, že to si stříháš tak, aby si průvnul svůj point u jedné strany, tak, aby to prostě působilo, že třeba jedna ta strana je ublížená Nebo jedna ta strana je špatná. Pokud to prostě uděláš tak, aby to jako dávalo smysl se obou dvou stran, enjoy ty vole. Ale prostě pokud to bylo nějak pomazaný, tak je to samozřejmě špatný, jako no. Jdem, let's go. Něčeho a to něco vyřešíme, tak pak se nedostaneme k tomu, aby ten člověk musel reagovat. Rozumíme si? To je velmi jednoduché. Pokud vyřešíme tu podstatu, tak nemusíme řešit to, jak člověk reaguje. Pokaždé, když se teďka něco stane, kdyby teďka, dejme tomu, uh, nevím, prostě nějaký streamer o mě řekl něco zlýho, lidi mi sem šli psát, že jsem čurák a já jsem šel a prostě jsem někoho na ulici zmlátil, protože bych to potřeboval ze sebe vybít. Všichni budou řešit to, že jsem někoho zmlátil, ale nikdo nebude řešit tu podstatu té věci, proč se to stalo. V momentě, kdy zamezíme ty, té podstatě věci, nebudeme muset sledovat reakce, protože ty lidi reagují na věci. A teďka poslouchejte tuhle větu, Nachodně protože tahle věta je důležitá, protože lidi jsou nuceni reagovat na věci, na situace, ve kterých nemají být. Uh -huh. To znamená, že když přijde zloděj, a okrade mě tady o celý byt a já ho zmlátím do bezvědomí, tak přece nedává smysl, aby lidi kritizovali to, že v té situaci, ve které jsem neměl být, protože ten zloděj mi neměl krást byt, tak jsem ho zmlátil do bezvědomí. A to je to, to je, tady tohleto je naprosto perfektní analogie tady té situace, na kterou se vždycky budeme muset zamyslet a kterou, pokud tady chceme něco dělat, tak se nad tím musíme zamyslet a nesmí k tomu docházet. Já to trochu zjednoduším, s dovolením. Uh, já bych řekl, že daleko jednodušší příklad tak je prostě to, že se lidé mají vždycky podívat na všechny strany a mít všechny informace. To je všechno. Prostě krásný příklad je v tom, že opět, když prostě máte nějaký point, který chce průvnout jakýkoliv médium, ať už tištěný nebo internetový, tak typicky to bývá tak, že prostě máte jeden uzavřený, objektivní, jako no, jeden, jeden subjektivní názor a už neřešíte ten zbytek, který prostě je okolo toho. That's it. To je celý no. pak opatový na Instagram. Dýmu včera se nějak promlal do duše. Já to řeknu ještě jednodušeji. Snad všechny jebat, hledět si svýho a mít v píči. Možná kvůli tomu nemá Vojtěch tolik spoluprácí. Já se samozřejmě dělám legraci. Ale... Tadleten, ten, jak se tady v filozofii říká? V tý filozofii se říká manfpičismus. A já třeba budu naprosto upřímný, já s tím třeba nesouhlasím. Já jsem člověk, který třeba hrozně vnímá věci, které se dějí okolo něho. A mě, mě prostě věci serou. Mě prostě sere to, že zdravotníci berou málo peněz. Mě prostě sere že tady prostě někdo je mě sere to, že mi nefunguje internet a tak dále, prostě, jakoby, fakt mě sere hrozně moc věcí. To a prostě jsou věci, které nemůžu jako vyřešit, globálně vyřešit, ale může mi to zajímat a může mi to srát, prostě, chápeš? Jo, a ono to je v pořádku, jakoby, protože zase pokud seš takový ten mám v totálu jak to napsal, tak ono to je dobrý v tom, že máš lepší psychiku a seš hrozně rezistivní vůči jako hrozný spoustě a toxicity a takových těch jakoby negativních vlivů. Já třeba ne prostě. Já třeba osobně prostě řeším tak nějak jako všechno, jo. Přivítejte prosím vás dabla, napište mu nějaký pořádný žalud tým. Čau dabla, čus, čus, čus. A... A teď jsem něco chtěl. Jo, a donej ty přečtu hnedka potom a jdeme dokouknout tohleto prostě. Je to předražený, ale musím to mít. Keroniku, díky za ty dvojku, ty vole. To se nevylučuje, mě spoustu věcí sere, ale pokud je nedokážu ovlivnit, tak nemám čas se o to zajímat, rozebírat to. No to já to chápu, ale tak to já jsem právě přesně, ten, přesně ten opačný typ člověka v tomhle tom. Já taky nemůžu ovlivnit to, že v Blizzardu pracuje banda čuráků prostě. Prostě to neovlivním. Prostě to neovlivním. Ale to jakoby neznamená, že nemůžu, nemusím věnovat každou chvíli připomínáním ostatním, že to je banda čuráků, chápeš? Jo? To tak prostě jako hold je. No. <coughs> Neovlivním to, ale srákně to prostě může. Skurvení blizardi. Jdem. V momentě, kdy předejdeme tomu, aby se to stalo, nebudeme muset řešit to, jak člověk reaguje. V momentě, kdy člověk nebude muset řešit to, jak reaguje, Pracoval jsi vůbec někdy? Jeldené, prosím tě, jestli, jestli, mě neznáš, tak jenom bych tě rád řekl, že já jsem 10 let pracoval na různých pozicích v telefonice. A pak jsem dva roky na full time pracoval v Alze jako pro gaming manažer a ještě jsem byl do toho full time streamoval. Takže pokud si myslíš, že já jsem jeden z takových těch skurvených kindrů, který akorát si Jestli by si chtěl zachránit pár dětem průcery doma, tak se prosím koukni na tuhle reklamu, co normálně běží na YouTube, jako jo. člověk, co dělal v IT průmyslu dokážeš vše vysvětlit, díky moc. Děkuji omgu, kouknu na to. Tak všichni budeme šťastní. To je celý, já chci jenom Počkej, přidat počkej já chci být taky šťastný. Já jsem to myslel úplně ten point, ty vole, ještě jednou Ještě, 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 ještě jednou Moment, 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 moment perfektní analogie, tady té situace Na kterou se vždycky budeme muset zamyslet A kterou, pokud tady chceme něco dělat Tak se nad tím musíme zamyslet A nesmí k tomu docházet V momentě, kdy předejdeme tomu Aby se to stalo Nebudeme muset řešit to, jak člověk reaguje. V momentě, kdy člověk nebude muset řešit to, jak reaguje, tak všichni budeme šťastní. No to je tohle, celý. To je ale tady. strašně utopický. Jako, to je prostě, jako že bychom třeba řekli. A pamatujete si, pamatujete si, prosím vás, poměrně starý americký film Minority Report od Steva Spielberga? Znáte ho někdo? Tak jenom v rychlosti, pro ty z vás, kteří ho neviděli, jo. Minority Report tak je z blízké budoucnosti. Myslím si, že to je třeba Teď 2000. Patřeně. 15. Cením tvoje názory a tak ty ješ mamega bávy a tvoje reakce je len tak dalej a díky, že nás aj bavíš plešouně, okajšám. Děkuju. A v rychlosti je to v blízké budoucnosti, tenkrát to bylo rok třeba 2015 nebo 2018 nebo tak něco. A bylo to de facto udělané tak, že americká vláda měla orákl, pomocí kterého byli schopní prediktnout vraždy ještě předtím, než se staly. A fungovalo to tak, že místo toho, abyste měli zásahové jednotky, který, jak bych to řekl, hledají vrahy po tom, co prostě někoho zavraždili, tak byste hledali vrahy před tím, než to spáchali. No akorát, že samozřejmě jako v každý utopii, tak to samozřejmě nefungovalo perfektně, že jo. A zbytek vám říkat nebudu, podívejte se na to, je to úžasný film prostě, jo. A já samozřejmě tady nechci jakoby srovnávat tohleto jako s Minority Reportem, protože to je blbost. Ale jenom bych rád řekl, že to je fakt utopie. Prostě jakoby nikdy neodstraníme kompletně toxicitu, což už tady Dieter jim říkal, ale co je jakoby dost dobrý povím, tak je to, že spoustu věcí můžeme jakoby změnit u sebe. To znamená, pokud se třeba tady opat, já nevím, bude snažit uh, od základu změnit svůj chat, aby lidi nebyl tak toxický. Big fucking up. Big fucking up. Jo? A to teď se netýká jenom opata, to se týká každého jiného streamera, každého jiného youtubera, každýho, kdo dělá nějaký prostě obsah. A samozřejmě prostě pokud to jakoby dělat nechce, no tak to už je jakoby na něm, že jo, ty vole. A tak to je jako OK. To nejde. Pastelko, ale vy to nechápete, vy to nechápete, tamto blsenky není o tom, ty vole že si tady tři tisíce lidí půjde zaspamovat žalu dve, teda žalu dve, opa dve, někam do chatu. To je naprosto v pořádku. Tam jde o to vymítit těch pár čuráků, kteří jsou schopní jít mladý holce napsat na Instagram, že se mají zabít. Tyhle ty lidi prostě do týhle komunity nepatří. Prostě nepatří. A vůbec mě nezajímá, jestli to jsou lidi, kteří mají spoustu peněz, nebo jestli jsou to děti, nebo tak něco ty lidi tady prostě vlastně být nemají. A to do prdele. Můžu se jít koukat třeba na TV Twix, ty vole. Zmrdi. Těhle 5 centů, protože věřím tomu, že kdybych se vyjádřoval celé té věci, tak jsem z toho badhrod. Samozřejmě, buďte hodní a rozumní jeden na druhého, hlupáku je na světě dost a vy nemusíte být jedním z nich, to samozřejmě platí. Já to říkám na každém streamu, snažím se to pořád honosit, tu myšlenku, takže to nepotřebuju dávat do videa, nepotřebuju o tom točit video teď momentálně, ale ale... Zamyslete se nad tím. Zamyslete se nad tím, co tady říkám. Zamyslete se nad tou myšlenkou. Nemus... Vždy, když se něco stane, řešíme reakci člověka, ale neřešíme tu podstatu toho, co se stalo a proč se to stalo a proč ten člověk musí reagovat a proč ten člověk je v situaci, ve které by neměl být a proč v té situaci člověk musí nějak reagovat a tak dále. Ta podstata věci je ten důvod. A lidi jako opa... se někdo dýchá, nebo ten nahrává song teďko. <laughs> Dobrý. Absolutně. No. streamovat. Absolutně. Pokud nejsou schopni si to ohlídat. Je to otázka času. Je to otázka času. Než se něco stane. A až se něco stane. Tak si všichni budou říkat. Proč tomu nikdo nezabránil? To jsem byl, když, to jsem byl když říkat, to jsem byl říkat, nebudu. No. Byl bych bad A nechci si k tomu víc vyjádřovat. Pamatujte si jednoduše, Buďte hodní a rozumí jeden na druhého, hlupáku je na světě dost a vy nemusíte být jedni z nich. A out. Pěkné, pěkné videjko. Pěkné videjko. Ne, ne! Dušan, no proč? Dobrý, a... Čau tady. tady. Moc pěkný vyjádření.